Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás při poslechu podcastu Zapojme všechny. Dneska si budeme povídat o velmi citlivém tématu, a to je komunikace s náctiletými. Zejména může být tento podcast zajímavý pro učitele na druhém stupni na středních školách, protože naším hostem je Zuzana Smithová, komunikační kouč, která se primárně zaměřuje na téma dospívání a vztahy v rodině, ale pracuje také s učiteli. Dobrý den. Dobrý den. Můžete na úvod nám říct, jak jste se vlastně k tomuto tématu dostala? Určitě ráda. Já vždycky říkám, že za to může moje dcera, protože bylo takový období, kdy mi říkala, že nějaká její kamarádka měla nějaký problém a že to jako se o tom spolu povídali. A já jsem říkala, proč nešla za mamkou, jo? Protože rodiče by mohli třeba jí pomoct. A ona mi na to řekla, ona, její mamka není jako ty, ona by to nepochopila. A začalo mě zajímat, čím to, že ty děti, když jsou v pubertě, takže se tam jakoby rozevírají ty nůžky těch vztahů a tomu toho porozumění. A tak jsem se rozhodla, že to trošku víc prozkoumám. A udělala jsem dotazník pro děti a pro rodiče zároveň taky. A vlastně jsem ten dotazník, ten byl anonymní pro ty děti, jsem pomocí svých dcer rozeslala právě jejich kamarádům, spolužákům a podobně. A potom jsem to vyhodnocovala a zjišťovala prostě, co se děje. A řekla jsem si, že možná by stálo za to opravdu se tomu věnovat víc. Vy říkáte, že když vázne komunikace, vázne všechno, což učitelé ze svých tříd znají, tak pojďme zkusit najít pár tipů, protože recept neexistuje, jasně, to víme. Jasně, neexistuje univerzální recept nebo nějaký univerzální tip, to je stoprocentní. Tak pojďme si říct pár rad, pár tipů, co by mohlo zafungovat, aby vlastně hodiny s těmihle dospívajícími dětmi byly v pohodě a všichni se cítili dobře, jak učitelé, tak vlastně i ty děti. Jo, tady vlastně jako primárně je úplně dobrý, nebo na začátku je dobrý, aby ten učitel nebo ten vyučující měl nějakou vazbu s těmi dětmi ve třídě. Jo, protože pokud tam není vazba, tak ty děti ho nepřijímají, nemají jako snahu o to, aby nějakým způsobem jim třeba i radil nebo pomáhal a často se staví do opozice. Takže pokud tam existuje vazba, tak je to pro toho učitele mnohem jednodušší vlastně jako být učitelem, protože on to může být úplně super učitel, opravdu úžasný, ale pokud tam ta vazba není, tak mu to nebude fungovat tak, jak by mohlo. A řekněme, bude ho to vlastně i taky možná štvát, potom se i změní ten jeho přístup k těm dětem a celá ta hodina nebo ta výuka nebude pohodová. Takže co můžou učitelé dělat, je se snažit s těmi dětmi navázat vazbu. Navázání vazby je něco, kdy ten člověk s tím druhým člověkem spolu chtějí být, jo? Chtějí mít jako tu vzájemnou blízkost a záleží vlastně jednomu na tom druhém. A takový tip pro ty učitele, bych jako řekla, tak je to, aby vlastně dokázali ty děti zaujmout v tom smyslu, že ty děti je trošičku poznají. Jo, že to není takový, jako že ten učitel přijde a začne hnedka vyučovat, ale vlastně trošičku jakoby poodhalí něco o sobě těm dětem. A na to existuje spousta možností. Já můžu třeba uvést příklad z 9. třídy učitelka chemie, kdy vlastně byla nová a chemie pravděpodobně není úplně ten nejoblíbenější předmět jako ve škole, poměrně náročný. A tam vlastně ona přišla nová do školy a udělala s dětma takový jako kvíz, kde oni tam jakoby hádali, co je třeba její oblíbený zvíře, její oblíbená barva, jo, jaký má ráda jídlo. A bylo to takový 5minutový kvízek a najednou ta celá hodina byla o něčem jiným, protože je to jako začalo, je začala ta učitelka zajímat. A když třeba měli potom další hodinu, tak zase udělali něco drobného, malého na začátku. A potom ty reakce těch dětí na tu chemii byly úplně jinačí. Překvapivě, to byl jako jejich oblíbený předmět, protože tam byla vazba s tím učitelem. Jo, takže to nebylo ani jako o té látce jako takový, ale najednou v tu chvíli je to mnohem víc zajímalo a poslouchali jí vlastně. Myslíte si, že platí to, že vztah k učiteli se promítá i do vztahu k danému předmětu? Já jsem o tom jako úplně opravdu bytelně přesvědčená,
protože se s tím setkávám. Setkávám se třeba i s případy, kdy vlastně došlo ke změně učitele a ten předmět, to dítě třeba bylo, řekněme, poměrně jako v pohodě s tím předmětem a došlo ke změně učitele a najednou to, ten předmět, to dítě začalo jako neprospívat. A vlastně, teď, když o tom mluvíte, tak já mám svoji vlastní zkušenost. Když jsem byla na střední škole, tak já jsem měla učitelku angličtiny, teďka nevím, jsem asi v prváku na gymplu, s kterou jsme si tak nějak jako nesedli. Prostě tam jako nesedli jsme si. A já jsem, pamatuju si, že to vypadalo v jednu chvíli, že propadnu z angličtiny. A v druháku jsme dostali jinou paní učitelku a najednou prostě já jsem začala mít o tu angličtinu zájem a ve finále jsem maturovala z angličtiny. A to bylo těsně po revoluci, kdy jsme vlastně byli první ročník, který vlastně mohl maturovat z angličtiny a většina maturovala z ruštiny. A tady to bylo jenom změnou učitele. Když se bavíme o druhém stupni, tak často ty děti jsou hodně rozjívené. Je tam chaos, jsou tam žáci, kteří neustále ruší, protože se předvádí před těma vrstevníkama. Jak si může učitel poradit tady s touhle situací? No, jak říkám, tady není jako je univerzální rada a opět se tady vracíme k těm vazbám, jo? Protože ty děti potřebují mít na někoho vazbu. Pokud nemají vazbu na učitele, tak budou mít vazbu na toho, kdo je jim tam jako blíž v tu chvíli a to budou ty vrstevníci. To znamená, nebudou mít snahu nějakým způsobem vlastně se učit, protože jejich primární snaha bude to, aby měli tu dobrou vazbu s těmi vrstevníky. To znamená například dochází k tomu, že taková přirozená zvídavost, kterou člověk má už jako od malička, tak je tam hodně potlačená, protože oni nechtějí jako vyčnívat, jo? Oni nechtějí chybovat, protože v tu chvíli by je někdo mohl hodnotit, mohli by se jim ostatní smát, takže vlastně se tak snaží jako zapadnout, nebýt jako moc jako výrazný. A zase naopak tam třeba může docházet k tomu, že tam budou třeba jednotlivci, kteří naopak vyčnívají tím chováním, který zase naopak jako bavějí ty ostatní a ty ostatní jakoby je v tom podporují. A tam hodně záleží na tom, jak ten učitel tohleto zvládne. Jo? Protože pokud ten učitel půjde do takového, jakože nějakým způsobem začne to dítě kritizovat, nálepkovat a podobně, tak s velkou pravděpodobností se nějak nedokážou potom dohodnout a může tam docházet takovým jako naschválům vyloženě. Když ten učitel bude schopen si třeba s tím žákem promluvit, ne před třídou, aby nějak jako ho ponižoval nebo něco takového, to rozhodně jako fungovat nebude, ale třeba si vzít ho stranou, projít se, popovídat si a prostě jenom říct, potřebuji tadyhle třeba vysvětlit novou látku, mě to hodně ruší, jo, šlo by prostě něco s tím udělat a najít nějaký společný řešení, jo. Je možný, že ten žák nebude vůbec otevřený nějaký komunikaci, jo. To znamená, v tomto případě jako netlačit na to. Zkusit to, zjistit, ten žák má nějakou potřebu. Tam něco jako je, proč tohle to dělá. Jo? Upoutává na sebe pozornost, protože něco se děje někde. Takže když ten učitel, když se mu podaří zjistit, jaká třeba potřeba toho žáka je, tak může třeba ho zapojit nějakým způsobem do té hodiny. Jo? S tímhletím mám vlastně i já zkušenosti z výuk angličtiny, ale vím třeba i od jiných kolegů, když jakoby v úvozovkách ten rušič je vlastně jakoby zapojen a je z něho udělaný pomocník, tak v tu chvíli najednou ta hodina má jiný náboj, protože on nejde proti tomu učiteli, ale naopak vlastně jde s ním. Takže zjistit, jestli je tam něco, co třeba v čem ten žák vyniká, co třeba by ten učitel mohl říct, hele, já vím, že ty seš rychlej, mohl bys třeba pro mě, já nevím, doběhnout někam pro nějaký pomůcky, nebo mohl bys něco jako rozdat, nějakým způsobem ho prostě jako zapojit, aby tam zase vzniklo to, že on bude vlastně spolupracovat a nepůjde do té opozice tolik. Když jste říkala to promluvit si, jak s těmahle dětma mluvit? Co se týče komunikace, tak existují slova, které je lepší vynechat. Jo, protože oni nám tak jako zavírají tu komunikaci, anebo případně ta komunikace, místo aby tam jako došlo k nějaký domluvě, tak tam dojde k tomu, že ten druhej se uzavře nebo jde jako do protiútoku. Jedno z těch slov bych uvedla jako první je slovo proč. Celkově tohleto slovo, když si to řeknete, tak většina lidí má pocit, že nějakým způsobem musí něco vysvětlit, nějak si jako obhájit, jo, proč to děláš, jo. Jo, proč si tam nešel. Takže už jako samo o sobě má takový jako negativní možná jako náboj a jde nahradit třeba čím to,
nebo nějakým jako popisem. Takže když chceme si s někým promluvit a zjistit, co se děje, tak rozhodně nepoužívat slovo proč, protože to z největší pravděpodobností nezjistíme. A další takový tip, řekněme, je zase nahradit nebo vynechat, spíš nahradit slovo ale. Ve chvíli, kdy, řekněme, ten žák něco udělá, my jsme, nechci říct nespokojení, ale chtěli bychom to nějakým způsobem trošku jinak, jo? Tak my, kdybychom třeba i na začátku dali nějaké ocenění, něco jako řekli a pak řekli to ale, v tu chvíli ten začátek té věty nebo té komunikace, ten člověk prostě úplně jako zapomíná a soustředí se na to ale. Takže tam jenom slyší, co bylo špatně. To znamená zase, tady je lepší nahradit to ale slovem a. A jako příklad třeba, můžu říct, já nevím, vidím, že si vypracoval úkol a co by mohlo být ještě jako lepší příště, nebo co by si příště mohl udělat je a tak dále, tak dále. Nebo se i zeptat toho žáka. Vidím, že si vypracoval tuhle tu samostatnou práci. Co myslíš, že by tady ještě mohlo jako být doplněný? Jo? Jako dát mu tam prostor. Samozřejmě, pokud ty děti nejsou zvyklí, že ten učitel takhle s nima komunikuje, tak jako možná budou prostě zírat a chvilku bude trvat, než jako jim dojde, že můžou volně jako mluvit. Jo? Protože bohužel, a neříkám, že všude, jo? Ale setkávám se s tím, že vlastně ty děti by i jako chtěly odpovídat, ale vlastně mají strach, protože se jim docela často dostává nějaký kritiky, nějakého, řekněme, nechci říct jako ponižování až zase tak, ale prostě nějaký poznámky sarkastický, kterou oni jako v tomhletom věku opravdu nemají rádi. Párkrát se jim to stane a oni si řeknou, to radši budu ticho, než aby prostě jsem snášel tohleto. Takže pokud ten učitel, pokud se mu podaří tam udělat takovou tu vazbu s dětmi, že je otevřený tomu, co říkají, bez hodnocení, to neznamená, že s tím souhlasí. Jo? On může vlastně přijmout ten názor toho žáka a dát mu to najevo a řekne, hele, jasně, já chápu, že to máš takhle, já na to mám jiný názor, ale úplně v pohodě. Tohle to je tvůj názor a já to beru. A už jenom tohleto vlastně mu dá takovej, řekněme, jakoby podnět tomu, že ten žák si jako v hlavě řekne, aha, tak jako on není proti mně, on mě bere, on si o mě nemyslí, že jsem já nevím co. A v tu chvíli třeba příště už bude mnohem otevřenější k nějaký komunikaci a k nějakému třeba rozmluvení se spíš. Pak jsou ale žáci, kteří jsou introvertní a je opravdu těžké s nima mluvit, třeba i při hodině. Jak navázat ten vztah s nimi, když potřebujete něco vykomunikovat? Takový jako tip, co bych dala zase ze své zkušenosti, je vytrvat a nepospíchat. Jo? Ono taky záleží na tom, jaký typ je ten učitel, jestli spíš je prostě akční, nebo spíš taky jako je hloubavej, řekněme, bychom to rozdělili na jenom jako dva tábory, tak je možný si všimnout, jestli ten žák je takový akčnější, že je takový to jako dřív mluvím, než přemýšlím, anebo naopak je hloubavý, přemýšlí, my o tom ani nevíme, že nad něčem přemýšlí a pak teprve jde do akce. A když je to ten jakoby protiklad tomu učiteli, tak je to těžší samozřejmě, protože ten učitel je zvyklý na to svoje a předpokládá, že všichni ostatní, že to je takový to normální, jo? Protože on je takový, tak všichni ostatní by jako to mají stejně. A ten žák to může mít úplně obráceně, může být právě, jak jste říkala, více introvertní a tam zkusit prostě promluvit. Je možné, že ten žák se třeba ani nechce dívat do očí tomu učiteli. Tak jako na to netlačit. Spíš se teda snížit na tu jeho úroveň, nekoukat na něj zvrchu, pokud je třeba nižší, nějakým způsobem i je dobrý třeba se projít. To znamená, že ten žák není, jakoby, řekněme, jak lev v kleci uzavřený někde, že musí prostě stát nebo sedět bez hnutí. Tohle to je úplně super tip třeba pro kluky, který opravdu mají co dělat v té pubertě, aby vlastně udrželi tu svoji energii. A když mají možnost jako jít a mluvit, tak najednou začnou mluvit, protože už se nemusí tak hrozně soustředit na to, aby se nehejbali. A můžou vlastně v tu chvíli najednou jako volně jako začít přemýšlet o věcech. A zároveň je tam i takový ten pocit, když se mi to nebude líbit, tak prostě odejdu. takže je to takový jako tip. To je velmi zajímavý tip. Vy jste říkala, že to je hlavně pro kluky. Dovedu si představit, že to je fajn i pro holky. Máte nějaký tip ještě pro holky třeba? Tam taky záleží. Ono to chození celkově si myslím, že funguje hodně u obou. U těch kluků si myslím, že ještě mnohem jako víc. U těch holek často, když spolu něco dělají. Jo? Že jakoby třeba, když bych to řekla,
když se na to podívám z pohledu učitele, tak existují takové ty hodiny, kdy jsou nějaké to společné vaření a nějaké takovéhle věci, tak ten učitel, který má tyhle ty hodiny, má mnohem jako větší možnost samozřejmě s nima rozprávět, protože to je takový víc neformální. A když tu hodinu nemá, když prostě třeba učí matematiku, tak to samozřejmě není tak jednoduchý. Jo? Takže využít třeba zase jiných situací, nějaký školní výlet nebo prostě něco takového, co je mimo tu hodinu, když ta hodina není taková, kde by jako to šlo. Případně, co si myslím osobně, že je dobrý, je takový jako tip další, je si udělat třeba, tam záleží samozřejmě, kterou hodinu to je v týdnu. A řekněme, že třeba ten učitel ví, že má první hodinu po víkendu. A je mu jasný, jako, že prostě ta první hodina, děti prostě po tom víkendu jsou jako jinak nastavený než to, tak může třeba tu hodinu začít tím, že si udělají takovou jako tradici, že někdo sdílí něco z toho víkendu. Ale musí tam být prostě jako daný jasně pravidla, jo? Aby to nebylo jako, že celá hodina je v uvozovkách zabitá sdílením z víkendu, ale že třeba si nastavějí, jako já nevím, teďka 5 minut, budete se střídat, kdo chce, něco nazdílí, případně ten učitel něco nazdílí, tím začnou, získá si tu jejich pozornost. Zároveň tam jakoby tím, že se to bude opakovat každý týden, tak oni budou vlastně opravdu mnohem víc zvyklí s ním komunikovat. A i třeba ty žáci, kteří jsou uzavřenější, tak se třeba osmělí něco říct. Vždycky je to o tom, že oni sledují a vidí, co se děje těm ostatním. Tak když vidí, že mluví žák, který je otevřený mluvit, nemá s tím problémy, a ten učitel ho vnímá, přijímá, nějakým způsobem ho nehodnotí, tak oni vlastně získají takovou jako jistotu toho, že když teda konečně promluví, takže se jim jako nic nestane. A jakmile tohleto získá, někdy to může trvat třeba i několik týdnů, tak potom najednou je to opravdu úplně o něčem jiném. Dovedu si představit, že učitelé, kteří chodí do hodiny jednou, dvakrát za týden, se tady tohodle z toho budou bát, protože mají 45 minut. A zaberou 10 minut touhle s tou prací, aktivitou. Můžou to brát jako ztrátu času. Co si o tom myslíte vy? Má to smysl opravdu tohle dělat? Chci to vyzkoušet. Jo? Jako já osobně si myslím, že někdy v úvozovkách ztracených 5 minut vám může vlastně, řekněme, zjednodušit zbytek té hodiny, případně zbytek celého školního roku, pokud jako je tam ta příprava nějaká taková, jo, než to, že teda jako já přijdu a hnedka prostě jedu, mám tady jenom 45 minut, musím stihnout všechno tohleto, že to jako beru jako tak hlavně, abych šla podle osnov. A pokud ten učitel je nastavený, takže chce, aby ty žáci si z té hodiny něco odnesli, tak z mýho pohledu opravdu těch 5 minut je tam jako, řekněme, žádoucích, protože oni v tu chvíli mají potom už jako jiný nastavení. Už to není takový, jako že teďka musím tohleto, ale opravdu jsou mnohem víc otevřený vnímat toho učitele, když tam na začátku je taková, já nevím, předehra, prolomení ledů trošku. Rozdíl je v tom, že když tam prostě stojí dva učitele a vysvětlují stejnou látku, a u toho jednoho ten učitel, nebo to dítě, toho učitele chce vnímat a vnímá, a u toho druhého sedí, tváří se, že vnímá, ale přemýšlí nad tím, co bude dělat o přestávce, tak je tam jako velký rozdíl. Takže zaujmou tu pozornost. Tam existuje 6 způsobů navázání vazeb. Jo. Ten učitel úplně nemá možnosti použít všech 6, ale řekněme, že třeba má možnost použít, řekněme, 3 z nich. Jo. O tom prvním jsme mluvili, to je, nazývá se stejnost. Tam jsem vlastně říkala, že na začátku může nějakým způsobem ty děti seznámit trošku se sebou. Jo? Že najednou oni, ta vazba se tam vytváří tím, že vlastně oni vidí, že mají něco společného. I kdyby to byla třeba barva očí, jo? Nebo že mají rádi všichni kočky, no, příklad. Jo? Prostě něco. A v tu chvíli už jakoby k němu mají mnohem jako blíž, protože aha, on taky má doma psa, jo? Jeho pes se jmenuje tak a tak. Potom další tím způsobem je přes smysly. To znamená, s čím se setkávám, a pamatuju si to i třeba ze svých školních let, učitel psal na tabuli, kolikrát nebyl úplně otočený třeba k žákům, že třeba něco psal, a nebyl tam ten kontakt, nedíval se na ně, aby jakoby si získal tu pozornost. Takže nějakým způsobem snažit se upoutat tu pozornost, aby se ty žáci teda na něj podívali, případně aby třeba jako dobrý tip zadávání úkolu, já třeba jsem to sledovala i jako u svých dětí, že přišli domů a vůbec netušili, co je za úkol. Jo? A to ne, že by nechtěli prostě si to pamatovat. Jo? Ani si to nezapsali, přitom mohli. Že jo?
Protože učitel to napsal na tabuli a předpokládal, že si to ty žáci zapíšou. Jasně, já jsem potom i mluvila s paní učitelkou tenkrát, ona říkala, už jsou dost velký, aby tady to zvládli, ne? Jsou na druhém stupni, to prostě musí zvládat. Jako, já jsem říkala, samozřejmě, já to úplně chápu. Pokud to nezvládají, tak my můžeme si jako říct, dobře, máš smůlu, nezvládáš to. A nebo si můžeme říct tak jako, co je naším účelem? To, jakože chceme, aby děti ty úkoly udělali, anebo je chceme potom jim dát pětku za to, že ho nemají ten úkol. Takže pokud chci a vidím, že toto dítě nějakým způsobem nezvládá si zapsat, tak potřebuji získat jeho pozornost. A tam je takový, řekněme, tip. Pokud se jim podaří získat jejich pozornost třeba něčím, na co třeba odpovědějí ano, tak už mnohem víc tam mají větší šanci nebo pravděpodobnost, že jako budou vnímat a i teda si zapíšou ten úkol. Tak třeba příklad můžu uvést, řekněme, že je to třeba páteční hodina a ten učitel může říct, tak těšíte se na víkend, jo, kdo se těší na víkend, kývněte nebo něco. V tu chvíli on má pozornost těch žáků a pak řekne tak, a aby ten váš víkend byl úplně jako pohodovej, myslím tím teda potom ten příští týden byl pohodovej, tak tadyhle na tabuli máte nějakou domácí práci, abyste si ji zapsali. Kdo si ji teďka zapíše, kývněte na mě. Jo? Prostě úplně jako jednoduchý získání pozornosti. Ono v dnešní době je to takový všechno trošičku jako zrychlenější. Jo? A děti musí kolikrát spoustu těch věmů, které kolem nich jsou, musí opravdu zpracovávat rychle. A není v jejich jako silách všechno zvládnout. A my, když tohle to budeme očekávat, tak jako narazíme. Jo? Takže co je naším cílem? Chtít, aby to dítě nějakým způsobem se třeba připravovalo a spolupracovalo, anebo naším cílem jako to, já jsem to řekl jednou a už to opakovat nebudu. Mluvila jste o dvou způsobech, jak navázat vztah. Říkala jste ještě, že učitelé můžou využít třetí, to je co? To třetí je vlastně, že dají najevo, že jim na tom žáku záleží nějakým způsobem. Jo? Že tam vlastně jako, že to není jenom takový, jako tady já jsem učitel, teďka prostě ty se soustředí v mých hodinách, ale nějakým způsobem dokážou i ocenit práci toho žáka. Jo, ne každý ten předmět, který je oblíbený, ne každý žák pracuje stejně a takové jako nálepkování, že někdo je jedničkář, dvojkář, trojkář, čtyřkář a podobně, tak to určitě tomu nepomáhá. Takže spíš jako sledovat ten proces. Jo? Ne tak jako by ten konečný výsledek, ale proces toho učení nebo proces toho úkolu. Já se třeba setkávám s tím, že to dítě se fakt snaží. Řekněme, že třeba je tam nějaký složitější, třeba v matematice, složitější jakoby příklad. To dítě má dobře postup, ale ztroskotá v uvozovkách třeba na násobilce. Jo, úplně jako základní věc. Klasika. Jo, klasika. A teďka jako dostane čtyřku, přitom postup byl správně, je z toho úplně jasně vidět, že dítě pochopilo, jak se to počítá, ale ten výsledek prostě má špatně. A samozřejmě to dítě potom ztrácí jakoby nějakou snahu, když je hodnocený za ten výsledek, protože jako, ono to je logický, že učitel chce, aby měl ten výsledek to dítě správně. Ale bohužel to dítě potom může se stát, že jako si řekne, no tak co bych se snažila a stejně mě ta násobilka nejde, já to nestihnu, mám na to 10 minut, tak to se na to můžu vykašlat, ani to třeba nechce zkusit. Jo? Takže spíš jakoby podporovat ten proces a i když třeba ta známka bude trojka nebo čtyřka, tak dokázat jako říct tomu žákovi, všimla jsem si, že postup jako máš úplně správně a to fakt ocením, to jako ocením, že máš postup správně, bohužel ta násobilka tady trošičku ti to prostě zkazila ten výsledek. A už jenom když dá najevo, že tam vidí nějaký posun, nebo že si všiml ten učitel, že ten žák to jako chápe, tak už i tohleto málo je dobrý. Takže tam vlastně ukáže, že mu na tom žákovi záleží. A případně pokud třeba tam i, řekněme, ten žák udělal něco, co třeba, jasně, může tam mít žáka, který má všechno prostě perfektní, a pak tam bude žák, který třeba buď ho ten předmět nebaví, nebo na něj nemá úplně takový vlohy a něco opravdu udělá, tak vlastně to ocenit. Jo. Tím nemyslím, aby to jako nešlo do toho stavu, jako ty žáci budou dělat věci jenom kvůli ocenění. To určitě ne. To ocenění by mělo být takový jako vlastně opravdu náhodný, neočekávaný a jakoby přímo k té věci, takže neříkat jako ty jsi nějaký, ale ocenit tu práci. Takže vidím, že tady jsi to prostě dobře pochopila si látku,
Jo, takže v tomhle tom smyslu. Když toho ocenění je hodně nebo chodí pravidelně, tak pak tam může vznikat i jakási závislost a když Jasně. nepřijde, tak pak jsou z toho stejně asi zdeptaný. Tady to je známý pod pojmem Zucker Bitch, jako motivační prostředky v uvozovkách a ono ten cukr je kolikrát horší než bydlo. Já si myslím, že oba jsou jako nejsou ideální. Jo. A čím starší je to dítě, tím vlastně je to těžší pro toho učitele. Protože pokud učitel používá k motivaci žáků Zucker Bitch, tak mu to třeba může fungovat, možná taky už ne, u nějakých jako mladších dětí. Čím to dítě je starší, tak tím ten cukr nebo ten bič, to znamená ta odměna, anebo ten negativní dopad, musí být dostatečně velký, aby vlastně s nima pohnul. Jo. A narazí, protože prostě ty děti si řeknou, mě to nezajímá. Já můžu říct příklad z hodiny kreslení, to bylo celkem jakoby zajímavý, kdy byla hodina kreslení taky na druhém stupni, a paní učitelka, a tam teda ještě došlo k tomu, že teda nekomunikovala jasně, to je jako další trošičku problém, paní učitelka řekla, měli dokreslovat nějaký obrázek a paní učitelka řekla, kdo chce, tak si to dokreslete. No a žákyně se řekla, no tak já to nechci, protože to nestihnu, jo, že to chce celý předělat. Ale to samozřejmě učitelce neřekla. Takže řekla, že ona to dokreslovat teda nebude. A reakce učitelky byla, no tak dostaneš pětku. A ta žákyně na to řekla, tak jo. A tím učitelka neměla žádnou možnost nic jiného udělat. A prostě tam už ten bič prostě nefungoval. A co mohla tady udělat jinak? No mohla zjistit, co je za tím, že to ta žákyně nechce kreslit. Ono to nebylo primárně, to bylo kreslení, proto to uvádím. Jo. To nebylo nějaký jako předmět, který třeba to dítě nemá rádo. Primárně zatím bylo to, že ta žákyně věděla, že to nestihne. Mají na to jenom hodinu, protože něco předtím měli. A věděla, že to nestihne, protože minule taky to nestihla, chtěla to předělat a rozhodla se, že to nemá jako smysl dělat. Jenže ta učitelka to už nakonec zjišťovala. Jo. Stejný příklady byly třeba, jsem se setkávala, protože mám skupinu rodičů, takže se ke mně dostávají jakoby různý situace a tam byl třeba příklad se šplháním na tělocviku. Taky udávám předmět, který je oblíbený vesměs, neříkám, že všude. A měli šplhat děti na tyči a tam došlo k tomu, že nechtěli si sundat měli nějaký tenisky sálový a nechtěli si je sundat, chtěli šplhat s těma teniskama. A paní učitelka vyžadovala, že musí šplhat busy. A oni řekli, že nebudou a ona řekla, že jim dá teda pětku. A nakonec to dopadlo tak, že vlastně celá třída těch holek, co měli to šplhání, tak šplhat nechtěli, protože si nechtěli sundat ty boty. A zajímavý bylo, když potom jakoby se dodatečně jakoby zjišťoval ten rodič, co se jako proč ty boty nechtěli sundat, jo? Tak tam byla úplně jako jednoduchá věc. Jim vadilo, že prostě budou spocený nohy šplhat po tyči a že na to oni potom budou sahat rukama, takže chtěli mít prostě ty boty. Ale učitelka měla u sebe zafixovaný to, že se musí šplhat na tyči bez bot a že prostě přesto vlak nejede. A vlastně tam nedošlo ani k tomu zjišťování, čím to, že to dítě to nechce dělat. Protože ono někdy tam zatím je nějaká jako drobnost a dá se to potom vyřešit. Jo? Zeptám se, nechceš šplhat po tyči bez bot? Jo? Je to kvůli tomu, že nechceš vůbec šplhat? A nebo je to kvůli těm botám? Jo? Jako začít zjišťovat, pokud to dítě třeba komunikovat úplně nechce. A můžou se dopátrat jakoby řešení. Zajímavé bylo, že ona jim říkala, že ten důvod je, že s těma botama to nevyšplhají. No a ta jedna holčička vylezla s těma botama až nahoru. Jo? Takže je to vlastně o tom nelpět na tom, co si já jako učitel myslím, že je perfektní, protože ono to možná perfektní úplně není. A trošičku zjišťovat. No. A začít zjišťovat a mluvit s nima. My jsme už to téma načli. Bavili jsme se o kritice, jak to pojmout, ale dost často jsou učitele, kteří jsou vtipní. Chtějí být vtipní a dost často i na úkor, jsou jako sarkastický. Je to správná cesta? Já jako ze své zkušenosti vím, že to většinou naráží spíš na odpor, než na to, že ten učitel stoupne v očích dětí. Já to řeknu asi takhle. Jo. Jako, je to nějaká cesta. Jo. Pokud ten učitel se rozhodne po ní jít, tak s velkou pravděpodobností jako si úplně... Řekněme, nechci říct, že se zadělává na problém, ale nezjednodušuje si to. Takže pokud chce
s těmi dětmi mít vztah takový, aby byl vlastně přátelský, tak by k ním měl mluvit tak, aby vlastně ten sarkazmus je ponižuje. Jo? Aby vlastně tam nedocházelo k nějakému ponižování, no, případně k tomu, že oni to vlastně jako nepochopí a vztahnou si to na sebe. V tomhletom věku, speciálně v tomhletom věku, dokonce byla nějaká studie, kde promítali lidem obrázky obličejů lidí i jako s neutrálníma výrazama a sledovali, co se děje v mozku, která část mozku je aktivní, když se dívají na ten obrázek. Zjistili, že třeba u dětí dospívajících aktivita amygdal byla prostě mnohem výraznější i na výrazy obličejů, který bychom my dospělí vyhodnotili jako naprosto neutrální. Jo. Takže tohleto samo o sobě, nejenom to, co říkáme, ten sarkazmus jako takový, ale i to, jak to říkáme, jak se u toho tváříme. Pokud tam jakoby neladí to mluvené slovo, ta verbální komunikace s tou neverbální, tak ty dítě to taky vidějí. Pokud ten učitel řekne něco, ale myslí si něco jiného a tváří se u toho, že třeba dá oči v sloup nebo prostě dělá nějaký posunek, který ani si neuvědomuje, že dělá, tak to dítě samozřejmě sice slyší slova, ale vidí něco jiného a je mu jasný, že ten učitel si nemyslí nic dobrýho o něm třeba. Jo. A v tu chvíli, jako chtěla byste být blízko někoho, o kom si myslíte, že on si o vás myslí, že prostě jste třeba hloupá nebo nešikovná nebo já nevím co? Asi ne, že jo. Takže tím pádem ani byste od toho člověka pravděpodobně nechtěla přijímat nějaký rady a učení, protože byste se jako snažila spíš od něj držet odstup a vyhýbat se mu. No. A takhle to je stejně. A učitelé někdy mají tuhle tu tendenci a nedělají to schválně. Prostě spíš si to jako uvědomit. No. Na závěr otázka. Jak by třeba učitel měl zacházet se zpětnou vazbou? Představa, že prostě mu to nejde v té třídě, teď chce zjistit, jak ty děti více zaujmou, chce s nimi začít komunikovat. Má třeba smysl říct si o zpětnou vazbu? Já si myslím, že jo, osobně. Tam samozřejmě musí ten učitel mít trošičku i odvahu v to, že je možný, že se doví něco, co se mu třeba nebude úplně líbit. Na druhou stranu zase to může brát z toho pohledu, že se může nějakým způsobem někde někam posunout jinam. Jo. Nebrat si to jako úplně vyloženě osobně, že by on nějak, řekněme, selhal. Spíš jakoby koukat se na to otevřeně. A takový tip, který bych dala, aby, když řekněme, bych chtěl teda zjistit, jak jsou děti spokojení třeba v jeho hodinách, tak než prostě se ptát, jako, co se vám líbí, nebo co je dobrý, co je špatný, tam už rovnou je tam takový ten náboj jako plus, dobrý, špatný, mínus, tak spíš se na to dívat z pohledu, udělat třeba nějaký dotazník, nejlépe anonymní, aby teda opravdu odpovídali a nejlépe třeba online, aby to nepoznali i podle písma a podobně, aby fakt ty děti měly jistotu, že můžou napsat, co chtějí. A spíš se zeptat jako třeba, co bychom mohli v hodině dělat více. Jo? Co bychom mohli třeba dělat častěji. Co bychom mohli dělat méně častěji. Je jasný, že automaticky tam ve většině případů bude nepsat písemky a podobně. Ale je možný, že tam opravdu budou i věci, které třeba on ani netuší, že dětem třeba vadí, anebo naopak netuší, že třeba je baví, nebo že jako jsou pro ně třeba zajímavý. A zase tam záleží, pokud to dítě je zvyklý na takovýhle zpětný vazby, tak čím častěji to dělá, tím spíš je zase otevřený tomu, že tam teda něco sdělí. A i záleží na tom položení té otázky. Jo. Pokud ti chce přímo zpětnou vazbu jako na sebe, tak tam napíše, co bych měl jako učitel dělat více. Jo? Nebo co bych měl dělat méně. Pokud chce zpětnou vazbu třeba na celou tu hodinu, tak se může i ptát, jako, co byste třeba poradili, jako, nebo poradila, v případě, že. A vyloženě se jako normálně doptat, protože zajímavě někdy učitel může být úplně v koncích s nějakou situací a ty děti můžou mít úplně ideální jednoduchý nápad, který prostě ten učitel třeba by ho i možná napadl, nebo taky ne. A to dítě, když s tím přijde samo a on si řekne, aha, tak to můžeme vyzkoušet. A už jenom to, že s tím přišli sami, je jako půl úspěchu, protože oni vlastně spolu vytvářejí a mají mnohem jako větší, jsou víc otevřený tomu vlastně to tak potom udělat, protože to sami vymysleli nebo spolu vytvořili. Takže takovýhle věci samozřejmě chtějí nějaký čas, nějakou přípravu,
Na druhou stranu ten učitel možná ztratí jednu hodinu, ale potom ta výuka zbytek roku bude o mnoho lepší. Jo. Takže zase je to o tom vyzkoušet věci. No. A tímto můžeme uzavřít naše povídání. Když to shrnu, tak jde vlastně o to nejenom učit tu svoji látku, ale taky trochu vnímat ty žáky před sebou a snažit se teda navázat s nima vztah, komunikovat, otevřít se, aspoň do nějaké míry samozřejmě. Ne, jasně. Plně. A dokázat je i pochválit nebo ocenit jejich práci. Ocenit práci. Jestli jsem to řekla správně. Nemusí pořád, ale prostě řekněme nepředvídatelně. Tam to funguje dobře. Já vám moc krát děkuju za naše povídání a budu se s vámi těšit ještě v dalším díle podcastu Zapojíme všechny, kdy si budeme povídat o tom, jak rodiče můžou komunikovat s učiteli. Naopak, moc krát vám děkuju. Já jsem ráda, že jsem tady byla a těším se na příště naslyšenou. A od mikrofonu se loučí Adela Pospíchalová. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.